Vítej, pojď si dovolit na chvíli se zastavit. Zavři oči a nech všechno kolem sebe pomalu utišit. Nadechni se a pomalu vydechni. Ještě jednou pomalý nádech a výdech. V duchu si řekni: vstupuji do ticha své mysli. A teď polož tužku na papír a dovol ji kreslit. Nic nekontroluješ. Nech ruku volně plynout po papíře tak dlouho, dokud sama nezačne zpomalovat. Až se tužka zastaví, ukonči kresbu spirálou. Potom ještě chvíli zůstaň v tichu. Jen dýchej, jen buď. A zeptej se sama sebe, co ti dnes tvé ticho ukázalo. A pokud chceš jít do ticha ještě hlouběji, v popisu pod videem najdeš odkaz na vedenou automatickou kresbu. Děkuji.